Já myslím, že jo. Strašně. No a jak je tam? Ne. Tam ten základ, já myslím. Ano. Asi trochu. Jo. No a co Láďa?
řízek, bramborový salát, bursle, štice, chleba. Ješ, strašně hezky. No, mě ty bajsy vůbec nepřipadají. Vypadají jako banán. A proto jsem teda banánu všelý. To je ten důvod, co jsem si ho Tak pojďte, když je to potravuje, tak za chvilku.
do rodiny. A já nebudete, jo. Ach jo, ano byl. A měl tam kamaráda nějakýho, ani spaná, ani spaná.